Toto je židlička Iggy, která roste s vaším dítětem a provází jej životem. První společné chvíle jsou nejdůležitější a s Iggy je každý okamžik skvělou zábavou, větším pohodlím a blízkosti. Obzvlášť tímto lehátkem, které se stavím během několika vteřin, takže se máme neustále na očích. Během našich prvních jídel s Iggy nebudeme ochuzeni o dojmy, ale jsem klidná, protože dítě má díky bezpečnostnímu pásu a zábraně zajištěnou dvojí ochranu. Na široký stoleček se toho vejde hodně. Zachytí každý padající drobek nebo kapku. Má silikonový tácek, který může sloužit jako talíř. A čistí se ještě snadněji. Po jídle zábava teprve začíná. Všichni milujeme Iggy, protože se perfektně přizpůsobí rostoucímu dítěti. Proto má každý svoji. Nastavení je otázkou několika pohybů a mám jistotu, že milovaná židlička bude vždy podporovat správné držení těla mého dítěte. Díky tomu vím, že i během té nejdelší hry bude vždy sedět rovně. Iggy se hodí do každého interiéru a tak s námi zůstane po mnoho let. A až přijde čas na první úniky, mohu mít také Iggy pouze pro sebe. Kindercraft. Easy with kids.